Murine, co je s tím singlem? Už je podzim. Je podzim. Gigi! Co je? No co je s tím singlem? Už je podzim. Zase. No a co se kosí má být? No kdy to bude, ty vole? No tady se dělá. No nebudu překládat. Vraz. A dva. Aha. A tam to bylo. No. Nám teď poradí, když jsi tak chytrý. Peťo! Můžeš prosím tě nám říct, kde vydáváme ten klip? Máte ještě do koruny? Nemáme už nic zprávy. Díky. No, díky. No kdy vydáváme ten klip, single? Když se prosím tě podívat do toho kalendáře. Co jsi to zdělá? No hele, to je jedno. Já se podívám do toho kalendáře. Ale 7.11.2020. Don Bon release single, kluci. No tak dobrý, tak už je to v pohodě. Serveza Masfina. Pánové, pardon, omlouvám se, má to tady Serveza Masfina. Prosím vás, co se děje 7.11.2020? Ne, to si... Peťo, co se děje 7.11.2020? Vydáváme klip asi, ne, k singlu. No, tak si tam uvidíme, ne? A kde? Nevím, tu bude, super, to tam bychom šli, ne?